OK, tak všechno jste tady viděli u dalšího videa. Dneska si zahrajeme opětovně Minecraftový survival s Matějem. Jo, čau ty lidi, já jsem tady nemůžu, ale jo, jsem přišel do spody zrovna. Dobrý, no. Stačí. A já se možná. Ježiši, co tady dělám, hudba sakra. Já jdu na to třetí kasička. Oh yeah, tak další vajíčko? To počkej, takže jdeme dělat ten projekt, ne? No, hele, tak počkej, tak ty to počkej, já jdu po ekspe. Dobře, projím seky. No, abychom si mohli udělat víc knih a abychom mohli napsat a něco jiného. Je počkej, a já přemýšlím, že já jdu na krávy. Jo. Tak, udělám si tady dvě kamenné sekerečky, Děkuji. A kde jsou krávy? To je ten problém. Jo, pašník. Fakt? Hej, a Matěj, ať už potkáš jakoukoliv krávu nebo lámu, tak ji automaticky zabij. Tak jo. I kdyby jsi měl třeba jenom tyčku, jako já. Teď se mi divně seknul Minecraft, ale co? To je klasika, tyčky rovnou čanky. A hned to je lepší zase. Je mi nějaký bínit je v PSK dneska? Ježišmarja, to jsem zapnul F5, oh bože, co to tady dělám? Tak to je nějaká slepica. Do naší pece, já to říkám mikrovlnka. O, je naše pejska. Ale počkej, že já mám kost. Jo, aha, to jsi měl říct, doma jich máme hodně. No. Jo, počkej. Jo, počkej, našel jsem squidy. Skvělý, beržidy. Teda, skvělý. Já jsem hlavně řekl beržidy. A no, mám všechny seky. Ouu, to se hodí. A je tak lidi, já bych ještě viděl, jak jsme tady natáčeli, jak jsme jako to, jsme to chtěli natáčeli. A vzniklo nám tam několik pejů. Já jsem tady spal do trhliny. Rychle nahoru. Ježišmarja, já jsem to chtěl přeskočit. Kdy to byly? Jo, počkej, pět bloků se asi moc nedá přeskočit. No a co? No, viděl jsem si ze člověka, který přeskočil pět bloků v Minecraftu. Totální štěstí, ale co? Počkej, kde je moje sekeréčka? Tady je moje sekeréčka. Počkej, my máme písku, proto mi neumí právě krásně. Já vidím lamu, já vidím hodně lam. O můj bože, já se asi nevrátím domů. Já si tu naputám nějaký hůlí. Slepic, jo, hůlí naputej. Takovej chlap, to kdyby si viděl tady normálně ráj těch au. OK, už mám za chvilku na boty. Už mám na boty. Takže taky něco mělo, protože já to mám poprvé. Takže počkej, mám 6, takže to znamená, že buď můžeme udělat pro oba dva boty, anebo se shodneme na helmě pro tebe. No, ještě, já bych udělal oba dva boty. Jo, OK, a teď mám 8, já to můžu udělat chestplate obarvený. Já už je obuvi. No. Já bych udělal černý, já ti podívám. Dobře. Oh, tady to chvíchám. Jdu na vejce, já už jdu slepici. Jo, já mám 9. Tak já mám 3. To je takový dobrý. A nevypadlo z ní nic, ty jo. Tohle, tak já si třeba tím zimlelní pánu. Ne. Jako
Jako já mám hobby ve skutečnosti rád, já jsem ho třeba nemám. Ne, vůbec. Já radši kůře. Ty jsi tak já tě pak řekne, jak si, aby mi ten pospatky tě vypadal, jo? Já už mám takovou, ten myšlenou textu, kdy řík mě vypadá. Au. Čakou jsem, jo, když se působí dneska. U to, co máší fidolku. No. Oskou s čokoládovou příchutí. Oskou s citronovou příchutí. Ty to bude vajec tady, já už mám skoro stát. Přinesu, ještě přinesu kuřecí prstičko. Ojo, to přines, kamo. Ještě nějaký lavy, než půjdu domů. To já to zabiju ještě do sotečka. Vesnice, já normálně mám druhou vesnici. Co? Kamo, já mám druhou vesnici. Teď se vej do tý svý hodný. Jo, radši jo. Ach jo, tak tam můžeme někdy jít? Ano. To je super, když mi neumírá hunger. Bum. Jejda, pardon, jsem nevzal to večko, ne? Já už mám 16 vajec. Tak počkat. Já mám 4. Co je to tady za... To nebych mám dálky. Ty jo, mně se zdálo, jak kdybych tě viděl normálně, jestli jsi ve spolu s Forestu. No, já jsem teďka ve vesnici naší. Jo, aha, tak to byla asi ta slepice. Tak doufám, že to nejdu. Pomůže mi někdo se souřadnice, no? No, tak, hele, souřadnice naší vesnici. Jo. Ať já tak dočetu. Okej. 265, jo dobře, tak tam jdu. 75, dobře. A 230, tak... Jep, OK. Jdeme se... Počkej, co? Počkejte, tady ne. Tady vidím pláviny a florba, jo. Jo. No, na paní nás někde vesnice. Jo, já zkusím hledat. Tak dobrý, v pohodě zase šedé? Jo, zase šedé. Krása. Naše svatečka doma mě je taky vajíčka. Takže tam 6 vajíček, dokonce nám to znovu. O, takových sugarcane! Oh my god, takových sugarcane, to by bys... Počkej, já nemůžu vzít vlastně. Obětu peříčka. Vlastně nemůžu, musím obětovat brambory syrový. Mám plný inventář. Blbostí. Na projekt. Tak snad to najdu teda. Tak počkej, já jsem úplně někde v háji. Jasně, počkej, jim to tam za tou horou, kterou vidím. Ne, počkej, ne. Toto je nějaké divoké. Ale to my co? Nemáme. No aspoň minimapku. No. To je to nevypadá moc dobře, já jsem asi ztracenej. Tak počkat. Tak počkat, já možná jdu správně teď. Sakra, jak daleko jsem od baráku. Počkej, tady je hora. Já si pamatuju, že jsem kolem týhletý šel, ne? To jsem někde zabíjel ty lamy. Hele, lama na útěku. Au! Teď mě ještě budeš zabíjet ta lama. Hej, mám takový pocit, že mám na tvůj chestplate a na naše boty.
škole? Jo. Jo, jako já tam vidím kostel posnížený, ale počkej, nemáme náhodou posnížený kostel? Co? Máme posnížený kostel? Jaký jako posnížený? Posnížený, jestli je na něm sníh? Jo, jo. Fakt, tak já jsem našel správnou vesnici. Je. Jestli je to už trošku podobný. No je to hodně podobný. Hej, vidím tě! Skáču, styčko! Čus! Jsem dělá! Už bych si tu F3 mohl jet. Čus! Tak, mám všechno, takže 16 vejček, omega. Jedna slepice, dvě slepice z 16 vajíček. Já jsem měl 9, takže tam mám jedna. Aha, jedna slepice z 12 vajíček, no dobře. Takže, vyrábím teda lopatky. Dvě. Tak. Máš ji tam? To je co nebudu potřebovat. Jo, počkej. Kde je ten chest plát? Tak chest plát. A jaký ho chceš? Ne, prostě ho hoď. Já se sám dělám, já se sám dělám. Já se nikdy nenamíchám. Tak a dvě bodky. Namícháš, jo? Nebyly tvé, ale zbarvy ho zbytečně. Tak já jsem je chtěl mít černý. Tak koukej, jak to vypadá nějak u mě. Uděláš mi černý, hodíš mi černou? Vypadá. O, děkuju. Můžu se tě černá. Tak, a ten máš bodky. No jo, já si jen taky obarvím. Ojojoj. Hele, hodně si jasno pokoj. Jo, takže tu lopatu máš. No počkej, vajce. Jo, tady zatím tu skleničku. A ty? Ty tady pozoruju. Já bych to tady. Jo, už? Jo, jo. Jsi zodpil akorát, jak jsem dospal. A ty to můžeš dospal? Jo, no. Však jsem tě napříšel? No. Takže jsem tam dal černou, potom jsem podal světlo žlutou, potom jsem podal červenou. No. Jo, takže si pletla barvy ven. Jak si pletla barvy ven, skoč si prožal si, prosím tě. Nemluv bez háčku. Hehe. Já to nejde, ne? To jsi ještě slepice. Tak, ty ujdeš. Děkuji. O, tady jsou nějaký... O, bože, já mám hodně kuřat. Jo, máte šmanka. Jop. To je super. O můj bože, ale nám tam nesmí spadnout ty slepice. Víš co, já udělám ohradu. To je dobrý nápad. Ježiš. Počkej, vím jak se to dělá vůbec? Snad jo. Jo. Počkej, tady moje tyčka. Tak. Ne, to jsou fansbity, takže do prostředka. Já jsem takhle 8 dřev, jo. Ale víš, že tam mám naše konečního kanálu, ale není. Co? To je dobrá. No, a budu mít takovou fontánu. Tak jo. Doufám, že mám v inventáři nějaké semínka. Nemám.
neptejte se na ní, jinak poznáte mi skutečný jméno. Ale co ty nebo ještě ona tím hodně skutečný jméno? Ne, ty jsi prostě tajný host. No, host to odběratel. Skoro. Ne, počkej, co? Tak to je ta kytka překáží. Do háje. Jo. Tak. Něco na ozdobu tady s těma fencema. Ano, boty jsou dělá. Na černý, potom tam na bílá. Co je? A mi to ještě divá, dobrý. Tak, a parkour už neumím, takže to se neskočím, dobrý. Oh yeah, to bude krása. Tak. Bom. Co říkáš na ohrádku? Dobrá, ještě by to jsem chtěl dávat. No dejď, neboj. Trump to vyřeší. Uděláš mi ne? Jo. Budeme ale potřebovat kobolstvou, takže... Pojď ven, teda dovnitř, teda já nevím, někam prostě jdi. Počkej, já chci jenom zjistit, jak se dělají šípy, abych si pak mohla napomovat, já si to pak napomovat. Šípy, flint, peříčko a to... Počkej, můžeme si udělat šípy! No, ty jsou prostě, já jsem odkázal, už mám jenom jeden šíp. Jo, aha, já jsem si chtěl taky udělat luk. No, jasně, ty neumíš tu krem, ty jsme to sami zase tačují. Díky, že jsi mi rozbil ano. Ty jsi... Mě ho taky rozbil. To už to chceš. Takže počkej, co jsem to chtěl? To dělám jenom, když mám ztrátit. Ježiš, já jsem nechtěl pumpkin. Ježiš, ty vypadáš jak... Kumpáč! Tak, já tady to. Počkej, proč mám u sebe dvě tyčky, tak si udělám ještě ten meč. Ježiš, tady je svatý. To je, hej, já mám sobě ty semínka taky na nákladu. Ojojoj. Aby se jako, aby se ty semínka. Jak se to kraftí? Co? Počkej, doufám, že vím, jak se to kraftí. Udělám dva, nebo já nevím kolik, počkej. No to už jsem. Teď budu potřebovat tyčky. Fajně, já nemám to v inventáři. Takhle? Ne, tak... Tak. Tak, počkej. K čertu, jak se kraftí armor stand. Počkej, já se to kouknu. Jo, armor stand, to je tak trošku... Jednoduchý, ne? Já si to myslím. Víš, tak víš, jak se dokáží? No. Máš u sebe ještě jeden slag. Mám, 6. No tak jde takhle dolů, do sem a takhle do kříže dej takové tyčky. Do kříže. Víš vůbec, co to je? Oni. Počkej, tak tohle je kříž, nebo
Dobře, tak počkej. Mě tam asi přijde, takže to ještě tu něco. Dobře. Napad mi to. No a ještě. A ještě to je na hodě, no? No. Ano! Bože. A to je krása. Jo. Jsem taky tam svoje divný brnění s divnýma barva. Jako bych řekl, že je barva toho trička? Zelená. No taková hodně, taková, taková drobněda. Hm? Hodně barva hodněda. Vůbec si ji nepoznáš. Tak víš, že tě vidím. Ty vole, ta slepice? Fakt, měli bychom je vyhnat. Pojďte za mnou. Pojďte. To jsou mentální slepice, já mám v ruce semínka. No. Hej, zabijeme je od nás kůřec prsička. Pojď, ne! Pojďte, pojďte, puta, puta. Ty, který zůstanou v baráku, ty půjdeš... Jako vážně. Ty má děta zabiju. Ne! Ty právě musí být v hladce! Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem. Danky. Já jdu v hladku. No dobrý, no. Já ti jdu v hladku. Pojďte. To háje, co s těma slepicema je? Já ho stejně akorát řevu. Jo. To je jediná slepice, která jde. Počkej, dvě, tři. O můj bože. Já jsem dvoje další dvě. Jo, ok, ale celý. Jo, celý, malý. Já jsem takový život. Pup! Můžete to máte, pup, jak můžete tam bombardovat? Ukaž se. Tam rádi se mohla. Jo, nebo já tam dojdu. Ježiš, tak tenhle ten bombarduj celý. Totálně. Já ti pomůžu. U dveře. To si beru. Dobře, to už nepotřebuji. Já můžu být dřevo ve střechy. To je teda vesnice, tady nikdo nebydlí, jedině my. Tak teď musím plejtovat lopatu na ty schody, který jsi tady udělal. Tak a já jdu kopat tunel. Tuneláš. Tak jo. Jap, umřel. Tak jo. Další slepky na holení. Pojďte, puta, puta. Puta. Puta, puta. Ježišmarja, to je jak na kaši army. Kdybys mě viděl, co tady vedu za sebe. Ne, ty slepice se rozutečou. Mám semínka. Nemůžete utíct. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte, mám semínka. Hej, mám semínko, bro. Tak pojď. Ne. Semínko, hej. Hej, semínko. Semínko.
Tak, mám to tam! O můj bože, je tady hotový na kašiárny. Se pak dozadu pojď podívat. No, by jsem to už viděla. Jo, aha. Je tady vajíčka. Tak, konečně na podobě, podobně nebudou kadit slepice. Je, ty jsi tam taky rábrnění. Mám dveře. Já to použiju na vypalování. Ty krásy, já už mám 8 levů, koukám. Tak, ukaž, jak se ti daří bombardování. Tady musím celý obejít. Generalina! Počkej, fakt? Ne. Jo. Je sice dřevěný a má malou durabilitu, ale to nevadí. Přesně takový byl i ten míst. Aha. Tak. No jo, no. Tak, co můžu s tímhle tím udělat? Semínko můžu vyhodit. Hej! Radši to vrátím zpátky. Mám skoro. O? Já taky skoro. Tak vlastně ne. O, jsem tu rád celý barák zničenej. Dobře, ty. Celý barák už mám v kapsu, to mi ho zabrali. Jo, no. Tohle to pojď. Já mám úplně to z kapy dřeva. Fajn, nevím se mi hodit. Tak to mě, no. Jo, počkej. Je to za tebou. Jo. Nemám jich dost. Asi ne. Dá se upít si jabko? Asi ne. Jo! Tak počkej. Můžu to za tebe stěžovat na kreslí jabko. Za kreslí jabko! Na kreslí jabko. Tak tohle to nepotřebuju. Tohle to nepotřebuju. Kamen! A další mám. Já nevím. Tak sekírky vlastně budu potřebovat, potřebujeme, já vlastně nebudu potřebovat sekíry. Ani meč, takže mám všechno, můžeme propolnout ten projekt dělat. Jo, takže mám dvě semínka, takže bude další tam. Fakt? To je dobrý. Jednou další 14 slevů, to je luxus. Tak? Hele, tak jedu asi. O můj bože, já už vím, kde si ženeme cobblestone hodně. Je tam nějaký villager. To je villager! A to je Blake! O můj bože, 38! Rotten Flash is not an emerald! O můj bože, o můj bože, o můj bože, o můj bože. O můj bože. Já ti nemůžu, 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 já ti nemůžu,
Dobře, dobře, dobře. Dobře. No, že tam v tom kostele, jak jsem tě o něm mluvil, no. Tam je veliký, ten klerik, za 38, Rotten Flesh je jeden emerald. No, tak já ti říkal, že nezbývám budu. Jo? No. Je, promiň, já jsem jim vzal. Rotten Flesh. 28. Myslím, že to stačí. A potřebujeme jich 38. Takže já spadnu. Až já to dám spodu. Ne, to nemusíš, koukej. To je nejhorší kop na světě, já si tam spodu. Jo no. Tak udělaj radši, no. No, dělej, já se stěžím. Ježiš, já jsem nezval krumpáč. Ty jsi to tady. No jo, si to osnovu na 7 mal. Nebo 9 zlaté na 7 mal. To budu kladé na 7. Ty to očky si taky vemu. Nic si neviděl? Jo. No tak nic. Já to tam všechno vidím. No jenom taková tma tady. Dvou okna, já si nebyl jako bez okna. Ale to tím to tím tím malým dělalcem. Diorit nemám rád, ale ten uhlazený je pěkný celkem. Tak já jdu, Mám nějaký seninka, nemám, ale v truhle možná budou. To je zajímavý, první epizoda už máme celkem hodně jako toho. Jo, už máme další malý. Jo. Čau, Vejdžire. Máš, koukám, divný dveře tady. Oh my god! Ten, jestli vyjde, tak je mrtvej. Co? Ten villager, jestli vyjde z těch dveří, tak je mrtvej. Kdyby tam nebyla ta cestička. Au, ale... No počkej, tak já mu to trošku udělám. Jo, okej. Okay. O, to je dobrý. Je to lepší. Jo, jo, teď je to lepší. To je bezpečnější, no. Jo. Jdu pokračovat ve své práci. Jo, teď můžeme takhle skočit a spadne. Takže vždycky, já mám ještě jednu. Hezmičany venku. Aro. Chybí, ale normálně jde normálně. Ale normálně nespadá, jde normálně. A? Tak to není tak blbé, jako jsou normální villageři? On je chytlej. No jo, to není blbej. Jsou mají takhle nespůsobné. No jo, konečně nějaký villager, který je normální. No, a teď jsme musí normálně chytlej, jo lidi. To je krása. Oh yeah. Tomhle se říká pořádná sranda. Tak, vesniča, to je dobrý, ten je chytrý. Ne, nechci tam schodit, nechci tam schodit. No, jedna jedenáct dvojka, no. Hele, nejdiv se jde to dřevo obrazu, jo? Jo, jasně, ty ničíš střechy. Jak je nejprostší? Ty ničíš střechy, já ne. Jak to, že nespadá? Víš, on byl takový nový update, že když držíš shift a někdo do tebe strčí, tak se ani nehneš. Jasně, napíšu mu, že mi volá to Jo, oni chtěli asi, aby Minecraft byl víc realistický.
Jasně, jasně, no máš to sedná, když to chceme, to dostáte v pohodičce. To je, to opak je skutečnost. Můj džengl je hrábl. To je fakt vážně skutečnost. Jo, no. Já vždycky řeknu, nejdi si na okud něco beru, a ty tam vždycky musíš podívat. Co to je za zlozvyk, sakra? To mě něco připomnělo. Vesničané autorice, už studně, doufám, že to nespane, já ti to zabarikádu. Ale to je dobrý, že tam spadne. Vezmeme se od něj emerald a pak ho můžeme zabít. Ten zelený stejnak už taky umřel. Jo, třeba další semínka bude další malý. Krásu, ty tam jedeš. Tam jedeš pořádný bonus. Bylo sakra, tak se hodím, tak. Ale dostal? Oh je. Yeah. Jsou všichni dospělí. Ježně se rozbil krumpáč, o můj bo. To je velice zajímavá cestička, co se tady udělal. Je Ranger. Šmere, mám hapestý hory obří. O, slepičky tady. Tak já si vezmu svý sekeréčky. Dvě. Takže děkuji. A jde se na to! Počkejte, že jsi mi ta opěrka, že potřebuji na ten šíp? Co ještě? Flint, počkej, ty jsi mi sebral mý pírka, že jo? Co? Ty jsi mi sebral mý pírka, že jo? Ne. Ne, dobrý. Flint, pak potřebuješ a tyčky. Jo, ale tyčky se nekrátí, to není to. Takže kde jsi ničil tuto střechu? Ty to chci zavřít, jo. Ne, nechci. Já jsem na čas nekoliknout. Už tak mi se na to dovolím. Tu-tu-ru. Hej jo, tak to byl. Zničíme už celý, ne, když jsi to načal. Ten tady neopředí. Jo. Ten tady nemusí být. Ten villager, lídej ho radši. Kouká. Čo umíš? Tak přivadí ničej dům, no, co na to? Jak kouká? Odkoukne na tebe. Ty se tady čekala, že to zavírá. Dej mu beetroot. Beetroot? Proč bych mu měl dát beetroot? Počkej, fakt? Počkej, schválně. To chci vidět. To je posvátný lidi. Dostrky, ale ty studny! Ne, dostrky, já jsem tu studnu vzal. Jako vážně. Ne, dostrky, tam opadu, posvátný lidi. Pozdě se! Luce. Jo, pojď se, no. Čau, co děláš? Jo. Vy se stopil. Jo. Stopil do těch studny. Tak to není mlač. Sušenkový cereálie. Jo. Já tam taky jednu, když mi to vzal. Jo. Počkej. No, pak to. Tak. Můžu ti něco říct? Jo. Ta lopata mi nesebrala žádný damage. No, dívím se, že bere jeden opak damage, no. Oh, dřevěná, že jo? Ne, to nedá. Oh. Aha. Ne. Jde se ničit. Jde se na nic sám.
Díky. Jo, no. Ježe, ty se tam zostavil, no ty koma, myslím dnes. Ty jste to napsáni, já tam můžu zpětlat, já to chci umí, já mám neště, a to jsme neště. Spíš studna retardosti. Tak dej mi ten žebřík, já to dozničí Trumpovo tyčkou. No, Trump sticky. Víš, ho nejoblíbenější věc na světě. No. Já bych fakt chtěl ten look. Nevím proč. Uiii! Víš, já moc neumíš. Můžeš si to chodit do školy, jestli si se ti tam vnohla ty echo, ale to tam nic neznamená. Oh. Wow. Já, no, já jsem nechal ty otevřený dveře do kouřa. Já používám čudlíky. Okej, já si rozsvítím lampičku, protože nic nevidím. O můj bože, nemůžeme to ničení baráku dokončit někdy jindy. No. Tohle velkýho, který teď ničím střechu. Dobrý, to dokončím potom. Tady jsou naštěstí dveře. Dveře, druhá je! Tak jo, já jdu teda začít kopat ten tunel. Já se snažím naléhat do svatkojení. Au, aha. Zvoně to dá dvoře. Tak schválně. Ani vůbec jo, pánku, hledu na to chtěl říct, jestli bys pan vůbec přijde, pan pojď do mě zlomu spadu. Tak čudlík. O, tady už jednu znám. Jo, už jde se v grejvu. Jo, super, a mám tři šípe. Jo. A asi jsi mi to rozbil, protože já jsem teď položil 10 graverů. Uj, bože, já nevím proč, já bych tě normálně nejraději zabil. Tak jo, takže počkej, kolik to potřebuje. Tak, tak, tak. Hup, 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 hup. Jo, jasně, já si neudělal ani krumpáč, ty jo. Co si děláš? Tak to bylo dobrý, já jsem měl na... Já nemůžu. Cože? Co se děje s mým Minecraftem? Víš to, nejde dát, víš to, a to mám to, a ten. Se nedá položit do vzduchu, jo. Jo. Tak. Tady jo. Tak jo, takže budu potřebovat hodně krumpáčů. A já můžu se tě něco zeptat? No. Pokud. No. Co má památka? Večerný pašík. Počkej, tak to bylo moje. No, jsi hlavní pašky. Nebo jsi se geniálně jako hlavní pašky. Aha. A vrátíš mi je? No, máš.
Jo, tady se peče paší. Opa. Co máme, co jsem tam dal? Bude používat čurlíky. Co se pak máme, co jsem tam dal? Tyčky. Ne! Dobře, ty, jedna tyčka to zachrání, no. Tak jo, takže, Mati, dám ti úko. Tady máš dva krumpáče. Já jdu kopat. Tak, takže počkej. Ty zatím kopej. Tam kopej. A až tu dojdou oba dva krumpáče, počkej, nebo... O, tady je hlína. Jo, počkej. Dobrý nápad. Tak jo. Ježiš, nemá, kdo tady pálí tolik toho dřeva? Tak jo. Co jsem to chtěl já? Já si jdu vyrobit lopatky. Jo, počkej, ten není krafťák, jasně. Tak dvě lopatky můžu vyrobit takhle dřevěný. Jelikož navíc nemáme. Co teď? Tady to rozbiju tyčkou. Stačí tohle? Počkej. Kdybys potřeboval lopaty, tak tady máš. Já za chvilku přijdu. Tak tohle to budu potřebovat. Udělej, vyšupej, to je na Velikonoce. Vykutej, takhle, už jsem to konečně řekl, tak jo. A já potřebuju hodně paliva, takže... Počkej, fakt, počkej, já ti tady rozbiju ten krafťák. 23 uhlí, dej to do té pece. Tak jo. A já jdu vyrobit druhou pec, já to radši dám sem ten krafťák zatím, jo. Vyrobím víc těch pecí. Rovnou tisíce, dobře, tolik je moc. Tak třeba tolik. To jo, takže ještě jednu. Jo, nejdiv se, proč jsou kolem tebe pece, jo? Snažím se tady vypalovat velké množství toho cobblestone. Jo, venku prší. Co kryješ? Jeden se vzal, protože tady se mám toto údat, že mu tam měla vchodu, tak jsem tam měla nechat, když jsou dát stone. Jo, jasně. Tak. Takže ve všech těchhletích je palivo už. Hele, je tady to tam koudí. Počkej, jo. Já si myslím, že máš ještě krumpáč. No. Tak ještě pár bloků kopej. Já si myslím, že tohle to nebude stačit. Tak. O, krásně se tady vypadá kámen, to kdybys viděl. Tohle vypekárna tady. A já to jenom beru, tady se z toho nažeru. Ona už mám tak slabu, o můj bože, já jdu dělat tu chodbu. Počkej, nejdřív po těch žebříkách. Já můžu se cípat o úvodní dosetočky. Jo, můžeš.
Já tam hodím šepřík. Tam můžeš jít. Přemýšlím o něčem. O, krása. Já ti tam dám něco hodím. Já to hodím. No, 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 no. Myslím si, že to... Tady pětky. Tak, tady, ježišmarja, tady radši ty tři nechám, tak. Tady si chci pohle, ježišmarja, mám další 30 kamene. Oh my god, to je luxus. Tak já tady začnu teda vylepšovat tu chodbu, aby to bylo krásný. Aby to bylo podle mýho gusta. Samozřejmě všem se líbí slavy. Jsou fakt dobrý. Ty krásu, to je jeskyně! Se do ní propad, pomoc! Oh my god, počkej, já tady mám ještě hlínu, tak dobrý. Tak. Já bych mohl vlastně šetřit těma slabama. No. Bude stačit tohle. Ukaž. Už letím! Beru tyčku svoji. Jo, ukaž, já si myslím, že jo. Nebo? OK, můžeš. No, to je ono. Víš? Já našel jeskyně, já našel jeskyně. Fakt? Jako nejde pak být jeskyně, ale to teče voda. Jo, a tak to jako, to můžeš zacpat. Prostě. Je to bylo dělitu tady všude, to musím ještě natěžit. Až se půjdeš procházet zpátky po té jeskyni, tak vepředu už uvidíš něco zajímavějšího. To je tu hodinu odtěžit, jo. Tady otravná hnina pořád. Dělit! O můj bože! Já to chci v dnešní epizodě dokončit. Takový dlouhý projekt, jo. Ojoj, tady už to končí. Tak ale aby se tam nespavnuly mobové, tak tady musím dát aspoň hlínu. Víš, když mu pak bude mít obtížnost. Tak? No, tak. Podrbu se. Tak počkej, co mám? No zastavím. Já se pokopal, že jsem to. Jo. Hele, já už tady to fakt stačí, protože já bych chtěl. Bok, jak už jste tady viděl, že tam už jsi. Jo. Dobře. Pojď se. Minut. Just a minute. OK, už jdu. Jo, počkej, co? Proč to tady křivé? Je to už tráva, tak tady to necháme. Počkej, s dovolením, kde se pije. Hups, já neviděl, že jsem v torčce. Nebo já úplně jsem. Ojej, ojo, tak to je mega dobrý, o můj bože, dejte sem ty žebříky, dejte mi ty žebříky. Neříkej mi, že když prším, tak nemůžu pokládat bloky. Můžu? Tak počkej, co s tím žebříkem? Ne, on se... Jo, dobrý. Jo? Počkej, tady za tou horou, víš, jak to je luxusní, kde jsi se vykopal.
To jak Trumpova zeď, pomalu. Ale to je. Takže to bude barák tady velký. Tak snad tam nevezu zombíci, bombíci. Tak. Nejsem si jistý, jestli máme dost slevu. Když tak chneš další sleby. Tak, krása. Tak. To vypadá dobře. Takový tunílek pěkný. Tady je křivý, tyjo. Takže tady dám takhle zeď. Aby to vypadalo. Jak tady tam leží? Jo. Tady taky musím dát to, aby tady nebylo. Když už jsem se lekl, že už nemám slevu. Ty krázo! To mě musíš i hned teď dát. O, děkuji. Tak já jdu kopat. Jo, a Matěj, tady je když tak 6 cobblestone. To můžeš dát vypalovat. Ty to chceš zapakovat? A to vám bude všichni putovat. Bude, no. Pojďte, já si chcete, aby se tady to obstýho udělali. Jo. Nebo nás chcete vidět, jak se tady udělali. Jak se tady s tím dřeme. Tak. Tak tady, tady pod všechny torčky dám ty sleby, aby to nebylo pak otravné to všechno dělat. No nahoře jsem, nahoře se ještě rozhodnu. Zajímavějšího než já se tady budu dřít. Už mám málo slevu. Dobře, tady už nemusím, takže tady to odkopu a... Jo, jasně. Asi tady ten granit odkopu, tak. Tak mám jeden slep! Zase. Jej, mám jeden slep. To je další. Jo, dej další. Mám ty další slepovu. Já vám ten stací. Slyším od tebe ty slepice, ty jo. Tady se ještě vypaluje. Jde mi 12 další. O, tady máš ještě dyštěk. Tady máš to nejo, že taky. Jo, 12. Nebo jedině zničit jedině tu hlínu takhle nahoře. Tak to musí svý extrémní první. Dobře. Jejda, tady... Mě opros. Dobře, takže to nemůžeme. A kde bys mi hádal? Je dobře. Jo, takže tohle to zatím necháme. Jako když tak v offscreenu asi, jako já tady můžu třeba dělat sleby.
Nebo jestli chcete vědět, jak se tady, jestli to děláme tak hodně, ale... A nebo můžu na to, a můžeme, alebo můžeme teď natočit klidně video? Jak tady... Já počítám jedno. Vyrábíme sleby. A kam ty jdeš vůbec? Na dřevo nebo na ty vajíčka? No, já si jdu na lamy. Jo, lamy! Já mám nula kůží. No, já mám to znamená. Počkej. Já si jdu vzít brnění a si udělat jednu věc. Jakou? Zapnu asi obtížnost a půjdeme na zombíky, ne? No. Pět zombíků a máme to? Jo, ale to je sněží. Jak to je hezký. Tak jo, já jdu teda. Sněží, to je prší, no to už je nemožné. No, to jo, no. Krása. A jak to mi řekla, že máme postižený kostel, tak já jsem ti rozuměl postižený. Jo, no. Jsem chtěl říct postižený, ale ty jsi mě rozuměl postižený. Máme postižený kostel! No, tak jo, mám dost toho blbostí. No a já jdu teda na to. A mě jde pasička. Oh yeah. Tak já jdu tou tvojí luxusní cestičkou do kostela. Které je velmi luxusní, jinak. Hej, tak to je mentální. To si musím vyfotit tohle. To kdybys viděl, já jsem prostě v polovině, kde prší a sněží. A to je vědě, že se snažím uprchnout. Já ho strčím do díry. Ano, tam zůstane v té díře. Já tam chtěla nechávat padlo na bílení. Ty jo, no. Ryb. Díro díry. Tak je v díře. Já jsem s ním v díře! Já jsem s ním v díře. Ano, já jsem si říkala, já našla dvě lamy a tři ovce. Zlatý lamy. Zdravější nějaký lamy nebo ovce? Já pomožu lamy i ovce. Jo, ovce, ty, na ty obrazy! Na co? Na obrazy přece! Na co? Na kostek, aby se mohli stát v kolu, ne? No to jo, ale i ty přece si dají vyrobit obrazy. A to je tak důležitý tak. No tak na YouTube, že jo, to by je nedávali do Minecraftu. Jo, mám jednu to. Mohli bychom konečně najít železo. No, mám tři kůže. Mm. Já asi jdu teda. Jo, kdybys mě teď hodně dlouho hledal, tak se neptej, kde jsem. Já mám pět, takže to vytáhnu pro jednoho z nás na helmu. Ojoj. Ty si můžeš vzít. Tak jo, já budu potřebovat najít železo. A ještě mám tři další pastička. Tak, dva krumpy. A neptej se jinak, kdybych to, nehledej mě vůbec. No, ty se vrátíš domů, já ti věřím. Věř mi. A já vím, kde začnu kopat. Tak jo. Aspoň, že mám lopatku, ty jo. Ale mě se vůbec neobíjá hangr, jako tady běhám. Jo, vlastně. Takže mi to písku. Písku. Ojojoj. Sama. Nějaký železo, prosím. No, mám sedm kůží. Ale další ovce, to jsem mohla vyhlát na ty opravy. Železo, no tak, tady je samý granit. No jo, tak musíš kopat víc pod sebe. Kopu pod sebe.
jako já už jich mám 8 tě. Už jich mám 8 tě kůží. Tak to je. Tak. Tak když... Já ti napomínu ránu. Už ty. No, tak když nazbíráš ty to... Já jsem si teď uvědomil, že nemám torčky. Aha, já jsem si až teď uvědomil, že nemám torčky. No. Wow. Hoda. A tam to, že jsme se vypnuli o týdnu, to znamená, že čistujeme. Jo, no. Ne, já jsem se našel krávo, ale tady je pás. 27, 26. No to si dáš ten hrát, mamá taky ztratil. 22, 21. No to je, co počítáš, když jsem to poslouchal. Jo, mám ti říct souřadnice? No. Tak. 277, výška asi 80 a 222. Tam právě teď jsem. To už tam běží. Jo a popravdě jsem na výšce 19. Jo, ty asi budeš pod zemí. Jo jo, a víš co jsem našel? První 3 železa. Tak to jenom z vás naklumpá. Jo, no. Počkej, takže... No jako já jdu pro diamanty, takže asi... Počkej, pec... Co už teď pro diamanty, a to ještě brzo? Jo, dobrý, skoro má se dá pálit. No, všem věci ze dřeva se dá pálit. No jo. Tak nevím, proč tady sbírám štěrk. Vlastně ten se hodí na ten flint. Na šípy. Bylo by dobrý, kdybych našel nějaký spawner. Sakra, tohle to bude celkem další epizodka, co? Že musím zacpat tu vodu. Počkej, to už se opeklo to železo tak rychle, nebo už mi došly schody? O, krásný futrálek! O můj bože! Já jsem kovůrku, to se taky vezmu do šedou. Snad teď ujde, nebude vadit, když nás to bude štít, já jsem si normálně teleportoval, protože já jsem se fakt ztratil. Aha. Dobře. Tu CZ. Nám se tady papriku, kterou tady mám asi hodinu. Je určitě, no já se tam to... Já... To je 9,